A pak si bude tady velký zápas nahoře. To byl trošku unavený. No, pumpuj, tahy. Se trošku unaví, no. Tam tu. Dobrý ho nechat trošku vyflusat, víš. Jako táhnout, když táhne. Já bych ho nahoru takhle nerval rychle, víš. Tak když táhne, tak je to OK. Dej mu trošku čas. A jestli taky nehoru, tam je dobrá lajna, ale i tak. Dej mu trochu čas. Se trošku utahá, víš. Já už ho vidím. To je žralok. Ale. To je 4-fitovej. Mám ho gafnout? Jo, beru. To máš první žralok. Ty vole nářez. Tam necháme ve vodě.